kterou má jezdíme tady s klukama. Tady přichází Vivi, kde se kalit jak svině, ubalíme špeka a teď se jdeme hodně rychle pojít za solem jak sere. Tak já utíkám, tady do Kravína. Srací místnosti tady. Soli někde? Soli! Kde jsi? Tady taky sere. Taky Soli nedává kaloty. Já jsem tady málo šlápnul do hovna. Pro televizi, no. Kalabala. Sorry, ty. Ten pytel si nevzal. Ty jsi ale chuj. Soli nevzal pytel. On nemá pytel, no. Vivi už nás přišel hledat. Takže pohled ještě jednou na náš taháč. Ty pič, tam vzal někdo ubytovna.